Sportu zdar a tomu motoristickému zvlášť. Po dlouhé zimní přestávce je plochodrážní sezona v plném proudu a dlouho na sebe nenechal čekat ani start české extraligy družstev. Její letošní premiéra se odehrála na horké půdě úřadujících šampionů z Prahy. Celek z hlavního města přitom oproti minulé sezóně mění koncepci svého týmu. Závodit chtějí pouze s českými jezdci a dokonce dvojici juniorů. No tak cíl je jasný, cíl je jako stejný jako každý rok, chceme vyhrát určitě, ale jak říkáš, máme trošičku jinou filozofii, prostě chceme dát těm mladým šanci, aby prostě ta naše plochá dráha začala trošku vzrůstat, no, aby to neupadalo tak, jak to jako upadá poslední leta. Uvidíme tedy v každém z těch 8 závodů dva juniory? Máme to tak v plánu, ano. A jaká je sestava pro dnešní závod, pokud ji tady můžete zmínit? Takže od jedničky, když to vemu, tak máme Zdeňka Holuba, na dvojce na juniorovi máme Filipa Hájka, na trojce máme Kusáka na čtyřce máme Pepu France a 17 jako náhradníka máme opět juniora a to je Honza Kvěch. Zde už je pohled na sestavu autoklubu Markéta Praha a nutno podotknout, že manažér Tomáš Topinka neměl jednoduchou úlohu při jejím skládání. Mezi pětici nominovaných se nepodíval třeba Ondřej Smetana s Michalem Škurlou. Stejné možnosti ovšem neměl pardubický manažér Lubomír Vozár. Ten musel nahrazovat hned dva zraněné závodníky. Jdeme jasně, chceme nějak vylepšit ten vlanější výsledek a chceme vyhrát. Sestava pro dnešní závod je poměrně nabitá, objeví se v ní i vicemistr světa, s kým tedy vyrazíte do úvodního závodu extraligy? Tak s tím, že máme vlastně Tomáše Suchánka a Patrika Mikila zraněnýho, tak jsem musel teda žal bohu pozvat cizince a doufám, že se povede a že dneska to vyhrajeme. Tak dneska je tady vlastně vicemistr světa, jak už je jmenovaný, Patrik Dudek, Václav Milík, Hinek Štychaver, Novák, Josef a nejstarší vlastně Petra Garnslav. Václav Milík s Polákem Patrikem Dudkem patří aktuálně mezi nejužší světovou plochodrážní špičku, což potvrzují v závodech mistrovství světa a mistrovství Evropy. I z toho důvodu plnili východočeši v Praze roli papírových favoritů. Naopak černým koněm závodu byla družina ze Slaného. Chtěli bychom, aby kluci absolvovali celou tu sezónu zdraví a občas se nám povedl nějaký výsledek a byli jsme všichni spokojeni na konci sezóny. Lídr Eduard Krčmář přešel z juniorů do seniorů. Co to pro vás po té manažerské stránce znamená? Po manažerské stránce to znamená menší možnosti taktiky, protože loni jsem se o juniora dost opíral, který musí jet zpět jíst. Letos to bude asi v tomhle tom slabší, ale uvidíme. Musíme se s tím poprat. S kým tedy vyrážíte do toho úvodního extraligového závodu? No, máme tradičně stavu Eda Krčmář, Martin Málek, Zdeněk Simota, Petr Chlupáč a Jakub Jamrok. I manažer celku AK Triton Slaný se letos bude moci opřít o několik kvalitních závodníků se zkušenostmi z anglických a polských soutěží. Ty by měl táhnout Polák Jamrok a slánský patriot Eduard Krčmář. Stejně jako v loňském roce budeme moci v nejvyšší tuzemské plochodrážní soutěži vídat celek ze slovenské Žarnovice. Tak keby sa to jednalo na mojom rozhodnutí, tak určite som na to, aby sme tú extraligu išli. Dôvody som povedal už minulé, potrebujeme jazdiť s jazdcami lepšími, aby sme teda urobili nejaké kroky dopredu, ale nechali sme to na rozhodnutie ich chlapcov, kde vlastne z celého manšaftu len jeden mal pochybnosti o zmysle účasti vo vašej extralige, tak sme sa priklonili k tomu, že pokračujeme aj tento rok. Žarnovický klub se v Praze musel obejít bez nejlepšího slovenského závodníka všech dob, kterým je aktuálně zraněný Martin Vaculík. Vedle tria mladých Slováků se tak na start postavili i dvě zahraniční opory. Po zimní pauze správně naladění plochodrážní fanoušci mohli jen stěží hledat jednoznačného favorita nového extraligového ročníku. Důvodem bylo i vyrovnané jezdecké pole, což se potvrdilo krátce po startu druhé pořadové jízdy. Na ten se postavil i úřadující vicemistr světa Patrik Dudek, který by alespoň podle papírových předpokladů měl hledat konkurenci maximálně v osobě Václava Milíka. Ten je ale v české lize Dudkovým partnerem a tak na konfrontaci dojít nemůže. O tom, že plochá dráha není o papírových předpokladech, se ale polský supertalent přesvědčil velmi brzy. Pražský kapitán Matěj Kůz totiž skvěle odstartoval a po sile pardubické zlaté přelby ukazoval záda. I přesto se ale Kůzovi tři body za vítězství vyválčit nepodařilo. Patrik Dudek, jedoucí s bílým povlakem na přelbě, dokázal předvést závodnickou extra třídu, když mu k předjetí svého soupeře stačila jediná chybička.
Udělal jsem tam vzadu chybku, tak kde jsem předjel Patrika, tak mi to vrátil okolo další, byla to moje chyba. Rychlost se neměl ideální, ale mohl jsem ho za sebou držet a ještě mám před sebou 4 jízdy, jak dvojka z první jízdy není tak špatná po prohrání s ním a je třeba ještě se soustředit do konce závodu a doufám, že se našemu týmu podaří, když ne vyhrát, tak obsejí dobrý umístění, aby jsme si vybrali dobrou pozici dál. Matěj Kus tady v Praze často jezdí, je to jeho domácí dráha a je vidět, že se tu cítí opravdu dobře. On velmi dobře odjel od startu a já s ním musel závodit. Naštěstí se mi povedlo ho předjet, z čehož mám opravdu velkou radost a věřím, že v dalších jízdách budu nejlépe startovat já a potom povezu všechny za sebou. Za sebou nechává Patrik Dudek většinu svých soupeřů už od juniorských kategorií. V roce 2013 se syn někdejšího skvělého závodníka Slavomira Dudka stal juniorským mistrem světa. V témže roce na pražské Markétě získal poprvé ve své kariéře titul mistra světa družstev. Loni k němu odchovanec Želonej Gúry přidal i seniorský titul vicemistra světa. To znači, nie do końca, bo nejsem tu jen kvůli testování na Grand Prix České republiky, která je až za měsíc, ale hlavně kvůli tomu, že aktuálně nemám žádné závody v Polsku. To samozřejmě není úplně ideální. Do toho nám ovšem zavolali lidi z vedení pardubického klubu. Bylo to týden před závodem a musím říct, že jsem se na závody opravdu těšil. I protože zatím máme málo najeto a musím otestovat mnoho motorů. Beru ty závody hlavně jako možnost dále testovat svůj motocykl, ale přesto si myslím, že na Grand Prix tu bude úplně jiná dráha, která bude jinak připravená. Takže uvidíme. A na Grand Prix myslím, že tor bude trochu jiný, więc zobaczymy. Nyní už se vraťme k úvodnímu extraligovému závodu sezony 2018. V tom si po úvodní sérii jízd nejlépe počínali domácí jezdci s 9 vyjetými body. Když navíc pražský Josef Franz nechal za svými zády slánského Jamroga, žarnovického Valkoviče a juniora Pardubic Josefa Nováka v páté pořadové jízdě, náskok úřadujících šampionů na druhé východu Čechy se zvýšil na 4 body. Po kouzlu levých zatáček Lačnicí diváci, kteří dorazili na inauguraci extraligového ročníku, čekali, jak s průběžnými výsledky zahýbe největší ikona české ploché dráhy, pardubický kapitán Václav Milík. Ten se na start 6. programové jízdy postavil spolu s pražským kapitánem Matějem Kusem, Davidem Pacalem z Žarnovice a slánským Eduardem Krčmářem. A byl to hlavně posledně jmenovaný jezdec z někdejšího královského města, který se za první zatáčkou probil do vedení. Loňský juniorský mistr republiky Eduard Krčmář dal vzpomenout na časy, kdy v juniorském mistrovství naší země porážel současnou superhvězdu světové ploché dráhy. I přes neustálé ataky Václava Milíka Krčmář vedení uhájil až do cíle, do kterého za svými zády dovezl právě Milíka, třetího Kůse a také na čtvrtém místě jedoucího Davida Pacalaje. Tak já jsem v první jízdě měl ještě takový špatné nastavení. Zkoušel jsem něco po tréninku změnit a zjistil jsem, že to není moc optimální. Měl jsem to hrozně slabý, tu motorku ani ze startu mě to nešlo, tak po první jízdě jsme to trochu předělali a měl jsem dobrý start i myslím si, že při jízdě to bylo rychlý, takže teďka ještě takovou malou drobnost zkusím udělat a myslím si, že už to bude dobrý. Milík chtěl svoji ztrátu odčinit v úvodní jízdě třetí série rozjížděk. V tému měl být největším oponentem vedle pražského mladíčka hostujícího ve slánských barvách Petra Chlupáče a žarnovického Patrika Búryho hlavně úřadující národní šampion Josef Franz. Mladý veterán, jak se Francovi přezdívá, předvedl nejlepší startovní reakci a svého reprezentačního kolegu dlouho vezl za svými zády. Milík, který se každý víkend měří s nejlepšími světovými závodníky, je ovšem zvyklý neodpouštět a bojovat o každý bod do posledních metrů. To se pardubickému odchovanci nakonec vyplatilo. Milík, který si pro svůj divoký plnovous v Polsku vysloužil přezdívku Jožin z Bažin, dokázal navázat na předchozí vyhrané rozjíčky pardubického Štychauera s Dudkem, díky kterým odskočili ve vedení závodu na rozdíl 2 bodů právě domácím jezdcům Markéty Praha. Devátou jízdu tak vyhrál Václav Milík před Josefem Francem, Patrikem Búrym a Petrem Chlupáčem. Chtěl jsem zkoušet hodně věcí vlastně tady v tom závodě, protože toho ještě moc nemám zkoušenýho začátek sezóny, ale jede mi to pěkně, akorát se nemůžu dopasovat do startu, ale vůbec. Při jízdě je to pěkný, ale ten start prostě mi nějak nejde, druhou jízdu jsem teda odstartoval, ale myslel jsem si, že po té úpravě, když to bylo hodně nakropený, že Eda půjde po lajně, tak jsem to dal na lajnu a zrovna to dal na venek a pak jak to bylo nakropený, tak už mě to hrabalo, ale nicméně je co zkoušet a celou dobu testovat něco. No. Trošku rozhodla ta první zatáčka, kde
jsem si myslím, zbytečně se nechal předjet. Byl jsem překvapený, že ten start se mi hodně povedl. Venca mě předjel, naštěstí taky trošku zachyboval, že jsem ho předjel zpátky a mě už psychicky týral, potom asi dvě kola, tak jsem to nemohl vydržet a změnil jsem stopu a to byla vlastně ta samá chyba, co udělal on a nechal jsem se lacině předjet, takže jsem přišel v obod a gratuluju Vencovi. Po 9 z 20 jízd základního rozpisu vedly Pardubice s 19 body. O 2 body méně měli Pražané, přičemž na kontech Žarnovice a Slaného svítila devítka. Manažeři celků z chvostu průběžného hodnocení závodu tak mohli využít taktiku Žolíka, která dvojnásobí vyjeté body. Jako první využil této možnosti slánský lodivod Milan Mach. Ten vyslal na steč rychlého Poláka Jakuba Jamroga, který vyhranou jízdou vrátil středočeský celek do bojů o vítězství. Netrvalo to ovšem příliš dlouho a pomyslné otěže závodu uchopily pevně do svých rukou dva nejúspěšnější tuzemské plochodrážní kluby posledních let. Pardubický Hynek Štychauer a pražský Zdeněk Holub se brzy po startu 12. rozjíždky probojovali do vedení. Spanilou jízdu vedoucího Štychauera však přerušil pád slánského Martina Málka, po kterém se musela opakovat startovní procedura. Pro plochodrážní závody ovšem od nepaměti platí jedno nepsané pravidlo. Podle něj nejde dvakrát vstoupit do jedné řeky, což potvrdil svým vítězstvím v opakované jízdě Zdeněk Holub. V druhé polovině závodu už žarnovičtí výrazně ztráceli na své soupeře. Logickým vyústěním této situace bylo využití Žolíka. Odpovědnost vzal na svá bedra znovu polský jezdec. Tentokrát to byl mladík Adrian Gala, který z jízdy, která se musela na dvakrát opakovat, nejprve kvůli pádu Petra Chlupáče, později kvůli pádu Hynka Štychauera, nakonec přivezl 4 body. Do bodování velmi hlasitě promlouvali mladí jezdci. Skvělý souboj předvedli v 16. jízdě juniorští mistři republiky z posledních 2 let. Z dua Eduard Krčmář Zdeněk Holub v ní nakonec vyšel lépe prvně jmenovaný, což znamenalo před poslední sérií následovné. Vedli Pardubice s 31 body. O jeden větý bod méně měli Pražané. 23. v prvních 16 jízdách vyinkasovali jezdci ze Slaného, na které poslední Žarnovica ztrácela bodů 6. Týmoví manažeři tak museli prokázat svůj při nasazení jezdců do závěrečné série. Ta měla rozhodnout o postavení nastupních vítězů. My už sledujeme start předposlední jízdy závodu. Před ním se do čela průběžného hodnocení dostali Pražané, kteří obod přeskočili pardubickou zlatou přilbu. I tentokrát však bylo na startu hodně těsno a tak se v první zatáčce poroučil na zem Slovák David Pacalaj. Opakovaná jízda se všemi 4 jezdci na startu nabídla souboj kapitánů pražské Markéty a pardubické zlaté přilby. V něm sice začal lépe starší Matěj Kůz. Václav Milík ale nechtěl dát kůži svého týmu Lacino. Kůz se předjel a dorovnal bodové stavy od věkých rivalů. Bylo tak jasné, že o konečném prvenství rozhodne až závěrečný souboj pardubického Štychauera s pražským Holubem. Závodilo se ovšem i o 3. stupínek pódia. 3bodový rozdíl mezi 3. celkem Slaného a 4. Žarnovicí stále dával slovenskému klubu šanci na konečný bronz. Posun Žarnovice na konečnou 3. příčku ale odmítl Jakub Jamrok, jedoucí ve slánských barvách. Ten se dokázal vklínit mezi 1. Zdeňka Holuba a 3. Hynka Štychauera, což výrazně hrálo do karet domácímu celku z Prahy. Jamrok sice v posledním kole stihl odsunout Holuba na 2. příčku. V konečném hodnocení to však nehrálo žádnou roli. Zdeněk Holub nechal za svými zády pardubického Soka a pražská družina mohla slavit celkové prvenství. Já to hodnotím dobře, protože je to v Praze, není to u nás doma. Vyzkoušeli jsme si, myslím, na začátek sezóny hodně věcí. Nicméně o ten jeden bodík jsme prohráli, to zamrzí. Kdyby to bylo o víc, tak by to asi nebylo takový, ale o ten jeden bodík to fakt zamrzí. Takže určitě se soustředit z dneška, z dnešního závoda, to, co jsme si vyzkoušeli, tak si z toho vzít to nejlepší a do dalšího závodu jít už ve 100%. Zde už je pohled na vítěznou družinu Markéty Praha. Tak rozhodl bych řekl vyrovnaný závody všech kluků, ani jeden kluk nepřivez nulu. Určitě bod tady, co přivez Honza Kvěch, ten hodně rozhodl teda v náš prospěch, abych řekl, že byl náš vítězný, ale samozřejmě je to týmová práce, všichni jsme se snažili. Úvodní závod České plochodrážní extraligy družstev 2018 ovládla Markéta Praha před celky Pardubic, Slaného a Žarnovice. Pokračování šampionátu je na programu 17. května v Pardubicích. Do té doby nashledanou.